V minulém díle jste viděli. Jo, Legion, co? Co to bylo za Heldbar? Má zlatý Heldbar? Bang! Čaute, tady Gogo. Je to můj trinket. Tady je, let's f***ing go. OK. Počkej, actually, já se prostě vrátím domů s tím, co tady máme. Dneska už bez kola. Já bych to jinak nikdy nedohrál, kdybych nehrál občas bez kola, no. Tak jo, bylo to dobré, dobrodružo. Ale člověk se musí posunout dál. Jedeme. Ulíku. Je kurva můj kuň. Haló? Pak zvysvětuje, že to, co komentuje, není AI. On má někoho, kdo komentuje a pak AI to vyslovuje jeho hlasem. On byl předtím ještě, aha. Takže mu to pomohlo, okej. Okay. To je jediné, co potřebuji vědět. Tohle je můj plán na endgame. Až budu naprosto totálně irrelevantní a burnoutnutej, absolutně zapomenutej a silver v lolku, tak nechám Frantu, ať mě předělá na perpetuum mobile a bude vám dělat umělej herdin, umělé League of Legends. To už seš? Kamu ty s... Nebudu reagovat, hashtag nebudu reagovat. Nechce mi někdo poslat link na ten mod, který za vás třídí ten inventář, protože já to nezvládám. Tady to máš i s tutoriálem 3 kliknutí, ukaž, co to je. Ne, já... Byl jsi napálen. Já jsem na to klikl a pak mi došlo, že to poslal ten zase skurvý syn, attention Jakob. Přišel nafarmit XDDčka v chatu a pak jde na svůj kanál, vole, zase. Ty dát belík na hlavu. Já! Já nemám nervy. Mě došli pochodně. Ten branch mining vůbec nefunguje, jakože jsem safe. Nemusím to vůbec vnímat tu hru, ale... OK, branch mining je v pohodě, já si myslím, že dobrý. Já si myslím, že... To je takovej skupený rollercoaster emocí, fakt. Já to nikdy nečekám, já to prostě nikdy nečekám. Mám 8 dia, wow, dobrý. Jdu si vyprat kalhoty. Dej air v inventáři na crafting table. Ne, účko. Ne, účko. Reforging station, ok, to jsme viděli. Lesser equipment forge. This forge can be used to create new equipment from level 1 creature body parts. Počkej, vidím dobře, že se z krafťáku dělá 2754 věcí. To je jako, že jsou všechny recepty, co se na krafťáku dělal. Bobbles Reforging Station. Carpentry Bench. My jsme ten Lester Equipment Forge, no. Customized Killing. V tom tutoriálu neměl. Tenhle equipment nevyužiješ. Takže asi něco, co se potom dělá z toho, jo. Greater Equipment Forge, Block of Iron, Equipment Station, Restore Equipment Sharpness and Mana. What the f***? OK. Jiný vesmír. Jak se dávají ty toolbelty? Na Anvilu. Tak to už můžu. Dělat si kapsičky do toolbeltu. Okay. Já už jsem myslel, že to zaletí do té lávy. Bych umřel fakt už. OK, mám dvě kapsičky v toolbeltu. Otázka je, jaký další kapsičky tam chci, no. Asi bloky a házecí nožíky, I guess. To je asi... No, co to je? A se hrát hororovky, ty vole, když můžeš prostě hrát tohle. Mení. Pokračoval v prvním RC, když si byl už pekle krásně rozehrané a tak dále a nedojel si to do konce. Protože... Oznova a strašně trpíš. Protože to bylo... Mapa na mody, nebo proč? Protože to bylo od té doby updatenutý a vůbec jsem si nepamatoval svůj progres. Já radši vždycky začínám od znova, no. A jak přemýšlím, jestli bych si... Neměl... Jestli bych si spíš neměl jakoby udělat krumpáč s Fortunem nejdřív. To bude asi inteligentnější, ne? Do p***a si rozjebal ten... OK, to je jedno, stejně byl železný.
Já na to ale nemáš asi levy, musel bych mít 30. Hlavně enchanták. Já myslím, že mám dostatečný magic na to, abych použil enchanták. Takže nejdřív musím si vyskillovat dostatečně skill, abych po ty diamantové věci potřebovat a až potom je můžu enchantovat. A jsem takový začoukovaný hovno s***ný. To by ani nemělo žít. A nežilo by, kdybych neměl ten trinket. Pryč. Musím se jít vyspat, mám HPčka v prdeli maximální. Dobrý, jdem zkusit ty větší bedny. Carpenter's bench, crafting table mám, dřevo mám, sticky mám. To je prostě větší krafťák. OK. Tak zkusíme zaexperimentovat. Great! OK. Já jsem nevěděl, že můžu udělat crate ze dřeva. Takže crate fungují tak, že to tam dám a teď to rozjebu. A ty předměty jsou pryč. Počkej. Tak to funguje jinak. Tak to funguje tak, že tam něco dám. A pak dám nějaký crate někde jinde a... Tak jak to funguje? Takže to vezmu holou rukou. A jo, to dáváš jako na ten vozík. A vozíš to sebou, jo? Funguje to tak, že místo stavení dvou beden máš jen jednu. A jo, to je pravda. Aha. A ještě to můžu nosit ruka... Tohle taky můžu nosit rukama, to jsem nevěděl. Teď mi to jde postavit zpátky. Kurva! Typ koláč. A vždy naši... Jiži. Tak nebaví uklízet. Ale prostě já to nedávám. Já jsem člověk, co může mít bordel kolem sebe IRL, ale bordel v Českách je něco, co absolutně nesnesu. A je super, že mám manželku, která to má úplně naopak. Ona je jako asi úplně naopak, ale prostě jako bordel IRL nesnese víc. Když s ní hraju survival hry, tak non-stop prostě mi háže hovna úplně do všech čestek, úplně na random. Mám prostě čestku s jídlem, otevřuju a mezi tím jídlem vidím třeba meč, ty vole. Jako ty crate jsou super, ale jenom tím, že prostě zabírají méně místa, to je všechno. To je jediná věc, čím mi to pomáhá, no. Co ten můj kůň dělá ve škrtným stromě? Hej! To je z dolů, ty debile! Dělám si vozíček pro mýho mounta, ať můžu jezdit s nějakým tím. Svým způsobem taky docela progresujeme, no. Wow. Počkej, kde jsou čestky? Halo? Jak to... Wow, ok, já mám actual vozík. Prostě, tyva, ten vozík mě followuje úplně všude. Ten jde až na konec světa, to je jak Adoring Fan v Oblivionu. Bych ho musel skopnout ze stráně. Plave za mnou, aj. Aj plave, Okay, ale jako můžu mít jistotu, že vždycky bude za mnou. I skáče se mnou. Ten vozík byl se v The Cages, no tak... Všechno to jsou modpacky složený z existujících modů, no. Okay. Tak já jdu zkusit naložit tu čestku. Když asi je zbytečný nakládat čestku, když můžu naložit krejtu. Aha, tak na krejty to není. What the fuck? To má jak už zabudovaný inventář, jo. Teď zkusit, jestli se bude kůň portit s vozíkem, to je dobrý nápad. Wow! GG. To je docela problematické, no. Ale tak asi jako v pohodě, jako když ten vozík budu jenom využívat k tomu, abych na Elk Base C do toho vlezu a i jasně, okej. Okay. Na tom vozíku je velká čestka. Mobilní base prostě, jo no. No, přežil jsem. Jsem o pár diamantů bohatší, o pár levelů zkušenější. Už jenom dva mining a můžu diamantový krumpáče. V pondělí bych to šel vyexpit na level 30, abych měl v té knize. Enchantnu si krumpáč, aby tam byl fortune.
udělal si nějakou farmu diamantů. Možná to bude fungovat i na ty shardy, na ty krystaly, to by bylo skvělý. Můžu používat enchantably. Ať už když enchantably můžeš mít na největší level 15 knihovém, pak když je enchantably za 1 XP, 2 XP, 3 XP, 3 XP, 30, tam je fortune 3. No právě, budeme muset udělat level 30, no. Ale pak to konečně začne být jednoduchý. Diamantový set, všechny enchanty. Půjdeme do netheru, získáme netherite steel, co já vím. Konečně bude nějaký reálný progres.